Přátelé, v dnešním videu se budeme jen tak zlehka věnovat opaskům Slim od společnosti Core. Core, jak dobře víme, tak dělá spoustu různých zajímavých opasků, ať už střeleckých, IPSC opasků, nebo samozřejmě i teďka tělen z těch Slimek. Výhodou Slimek je, že jsou vlastně jenom 2,86 cm široký a díky tomu se vejdou jak do obleku, tak samozřejmě i do jakýchkoliv jiných společenských kalhot nebo džín a tak dál. Další výhodou je v tomto případě už komplet. To znamená, že já mám vlastně už opasek jako takovej a k tomu už rovnou mám sponu. Mám tady vlastně tři spony, nebo respektive tři opasky s třema různýma sponama. Ono jde o to, že ty opasky, každý ten opasek je vlastně stejný, jenom má jinou sponu, proto jsem nechtěl dělat tři různý videa, ale udělal jsem vlastně jedno video na tři různé opasky. A máme tady tedy vlastně opasek Impact, opasek Inspire a opasek Imagine. Všechno je to stejný materiál, vlastně celozrná kůže v černém nebo hnědém provedení a máte k tomu vždycky tedy jenom jinou sponu. Zatímco spona Impact má vlastně takovýhle styl, jako kdyby to bylo provlečený tím jazyčkem, tak spona Inspire je taková jednoduchá, jenom s takovým průřezem a Imagine potom je vlastně taková nejkomplikovanější, takováhle ucelená. Všechno je to vlastně broušený kov, takže na tom nezůstávají otisky prstů, nehází to žádný odlesky, je to taková pěkná satin úprava a v tomhle případě je to ještě v úpravě gunmetal. Co je na opaskách Core dobrý, a máme to samozřejmě i tady v tomhle případě, tak je ta možnost nastavování. Já tady uvnitř toho konce mám 40 nebo více než 40 různých takovejhlech položek, kde já si to vlastně můžu utahovat a díky tomu si to můžu nastavit tak, jak zrovna potřebuju. Takže v okamžiku, kdy se najím víc, najím se míň, vždycky jenom se mi to nastavuje po necelém centimetru a nemusím řešit, že to musím povolit vodírku, přidat vodírku anebo jít třeba někde i přidat dole. Když se potom podíváme z druhé strany, tak si všimneme, že ta nastavovací délka je opravdu velice dlouhá. Právě díky tomu si to můžete nastavit tak, jak potřebujete a jak jsem říkal, ať už do saka, do džín, do čehokoliv takového. A velkou výhodou je, že vlastně ten opasek má stále tu vnitřní vrstvu udělanou tak, aby byl co nejvíc takhle tuhej. Díky tomu tam můžeme dát zbraň, nůž, cokoliv takového a bude to stále dobře držet a bude to stále i pěkně vypadat a nikoho nenapadne, že to je vlastně opasek na zbraň, ale že je to zkrátka něco, co může vlastně nabídnout i takovýhle pěkný vzhled. Další výhodou je, že já se to vlastně můžu odepnout tady v té spodní části, jenom si vlastně vytáhnu z toho ten konec a tady, jak je vidět, tak jsou různý popisky. A mám to vlastně až od délky 44 palců, takže opravdu spousta prostoru pro ty z nás, kteří zkrátka jsou maličko vyvinutější, ale zároveň to můžu stáhnout a můžu si to vlastně sestřihnout až na délce 28 palců, takže potom už pro opravdu i hubenější jedince, kteří potřebují to mít zkrátka nastavený podle sebe. To se mi na tom moc líbí, že já vlastně si to můžu jenom jednoduchým sundáním spony, naměřením okolo sebe a ustřihnutím zmenšit tak, aby mi ten opasek vyhovoval. A v okamžiku, kdy třeba ještě zhubnu, tak se to můžu zase dostřihnout a furt to můžu vlastně utahovat. Samozřejmě už to nemůžu přidat, takže bacha na tloustnutí, nicméně v tomto případě to takhle funguje úplně krásně. Když se pak podíváme vlastně na strukturu toho opasku, můžeme se všimnout, že je vlastně kožený z vnějšku i vnitřku, ale uvnitř má takovou speciální vrstvu tak, aby to právě bylo tuhý a aby se nám to dobře kombinovalo s těmi našimi pouzdry a ostatními věcmi, které k tomu potřebujeme. Přátelé, kdyby vás zaujal opasek, jak jsem říkal, máme tady vlastně Inspire, Impact a Imagine, jeden z těch tří. Můžete si je zakoupit buď to v hnědý, anebo v černý variantě. Záleží potom na vás, jaká se vám bude nejvíc hodit. Nahoře fíčku, dole popisku videa, jako vždycky odkazy a to už je za mě pro dnešek všechno. Díky moc, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.